Opakování násobení číslem 10, strana 14, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte, zakrouškujte součiny, které jsou menší než 60. Takže součiny menší než 60, až vše vypočítáme. Tak, budeme diktovat, zavřete si oči. Máme, já budu diktovat příklady. Vy se snažte vypočítat rychleji, než já řeknu výsledek a zapíši ho. Jste připraveni? Výborně. 2 x 10 rovná se 20. 6 x 10 rovná se 60. 7 x 10 rovná se 70. 1 x 10

rovná se 50. 8 krát 10 rovná se 80. Vypočítáno, otevřete oči, myslím, že tohle není zas tak obtížné, pokud by to pro někoho obtížné bylo, ještě si najděte nějaké doplňující cvičení na násobení 10 a teďka zakroužkujte součiny. Co je to součin? Výsledek násobení, protože Příklady ve všech sloupečcích jsou na násobení, musíme vybírat ze všeho menší než 60. Tak to je určitě 20, tady 10, 0, 40 a menší než 60, jo, 50. Vždy to raději všechno zkontrolujeme. Ano, kontrola tentokrát proběhla úspěšně, takže my jsme to udělali Dobře, no a vy, až to budete dělat sami, držím vám palce, aby vám to taky vyšlo.